Ahoj, dneska si budeme povídat o imitaci. Imitace je jedním ze základních a nejstarších hudebních principů. Je známá již ze skladeb 13. století z prostředí katedrály Notre Dame a běžně ji můžeme najít i v lidové hudbě. Kánon je vlastně důsledným domyšlením imitačního principu. Obecně platí, že imitace může nastoupit od jakéhokoliv tónu, v jakémkoliv místě, v jakémkoliv rytmickém poměru k výchozímu hlasu a může být zrcadlově převrácená, a to horizontálně, čímž nám vzniká inverze, nebo vertikálně, což je radší postup, neboli zkráceně rak, a nebo obojí, což je radší inverze. To všechno záleží na konkrétním hudebním díle. Imitace, což znamená napodobení, znamená, že jeden hlas napodobuje druhý hlas. Proposta je první zaznění tématu, resposta je napodobující hlas. Výrazný motiv nástupu proposty, například interval kvinty nebo oktávy, nebo výrazný rytmus, například tečkovaný, se nazývá hlava proposty. Rysposta může nastoupit po propostě v různých intervalech. Za prvé v prvně, což je unizóno, za druhé ve vrchní nebo spodní sekundě, terci, kvartě, kvintě, sextě, septimě, oktávě, noně a decimě. Teď si vyjmenujeme druhy imitací a pak si je podrobně popíšeme. Za prvé, imitace se dělí podle způsobu, jak odpovídá risposta na propostu. To znamená, za A je přísná nebo volná, za B je prostá nebo umělá, za C je reálná nebo tonální. Druhé rozdělení je podle pohybu. Ta může být za A přímosměrná, což znamená, že plyne v rovném pohybu, nebo za B protisměrná, což může být v inverzi nebo v raku. Za třetí je to dělení podle rytmických obměn. A za A zvětšená, to znamená v augmentaci, za B zmenšená. Což je v diminuci, ale pozor, v praxi se často užívá samozřejmě kombinací více druhů imitací. Tak a teď si popíšeme jednotlivé typy podrobně. Přísná imitace, tam se risposta rovná pro postě, a to rytmicky, velikostí i jakostí intervalů. A pozor, je možná jen v prvně, oktávě, pouze někdy v kvartě nebo v kvintě. Volná imitace, tam resposta nepodobuje propostu jen přibližně a zachovává směr a rytmus a mění velikost i jakost intervalů. Další je rytmická imitace, ta je druhém volné imitace. Risposta imituje pouze rytmus proposty a melodie se mění. To znamená, že proposta musí mít výrazný rytmus. Teď si popíšeme prostou imitaci. Rysposta nastoupí až po odeznění proposty. Umělá imitace, tam rysposta nastoupí dříve, než dozní proposta dostáváme se k další, což je reálná imitace, kde rysposta je přesnou transpozicí pro posty. Dále je to tonální imitace, kdy rysposta nastupující ve vrchní kvintě mění intervaly, aby se tonálně dočasně přizpůsobila pro postě, která směřuje od prvního k pátému nebo od pátého k prvnímu stupni. Vzestupně nebo se stupně. Podrobněji máte jednotlivé imitace popsány v textu, který je pod videem. Dostáváme se k imitaci v inverzi. Tam risposta napodobuje propostu v opačném směru. Nejčastěji se užívá inverze risposty v oktávě nebo v kvintě a pozor zůstává pevná tónika každý intervalový vztah má jeden společný tón, takzvaný pevný tón. Ostatní intervaly se proti pohybem mění. Další je imitace radší, kde risposta imituje propostu jakoby couváním, to znamená přísná radší imitace, imituje rytmus i melodii pro posty věrně. Volná radší imitace může imitovat přesně pouze rytmus, což je takzvaný rytmický rak, nebo jen melodii, což je melodický rak. Dostáváme se k augmentované imitaci, kde risposta napodobuje propostu ve dvojnásobných rytmických hodnotách. Proto risposta nastupuje často dříve, než dozní proposta. To je důležité. Opakem toho je diminuovaná imitace, kde risposta napodobuje propostu v polovičních rytmických hodnotách. Proto risposta nastupuje často mnohem později, než proposta dozní. V obou případech se samozřejmě užívá těchto imitací i v inverzi. A teď si ve zkratce řekneme, jak vypadá tvorba imitace. Za prvé, utvoříme hlavu pro posty. Za druhé, přeneseme ji jako rispostu. Za třetí, k této rispostě utvoříme kontrapunkt. Za čtvrté, tento kontrapunkt přeneseme opět jako rispostu. Za páté, postup stále opakujeme. A teď pozor, pokud chceme přerušit imitační způsob, vedeme oba hlasy volně a sice na způsob šestky, což je neimitačního volného polifonního dvouhlasu.